Pěna jako smetana. Druhé letošní venku. Točené. Výborné. Už jsme skoro tady. Na našem oblíbeném místě ve skalách, které už je takové frekventovanější, žel. I teď jsou tady nějaké děti s tátou. Dělá tady ten chlapík oheň, což mě přijde jako je prdelní. Tady jako ve skalách je strašně sucho vždycky. Suché borovice a jehličí. Já bych to prostě nedělal. To je takový krásný zašívák, ale taky tady někdo dělal oheň. Bohužel. Prostě lidi to musí mít i tam, že to nedává smysl. No. Tady soubor skal, hluboké údolí a bývalý hrad. Kdysi, někdejší. Milané, zdravím Milana Kalmára, byli jsme tady přespávat s Milanem Kalmárem, se Sampem, zdravím Sampa a Jakubka taky. Tady ještě jeden takový skalní zašívák a průhled mezi skalami, na kterých byly stavby. Jo. A když to otočím, tak za mnou je průrva mezi skalami do údolí. Ten svah, po kterém se chodilo na tu poslední část hradu, už je poměrně, jak bych to řekl, upadnutý. A ještě jeden průhled na skaliska hradu za sebou. Krásné místo. Dneska jsem solidní pivní scout, jako Strejda František. Byl taky tramp, rád si dal v každé spodě jedno pivo. Dneska to tak skutečně je. A jsem na takovém místě, kterém jsme byli právě taky s Milanem, Sampem. Milane, zdravím tě z Bosího hradu. Tady bylo neskutečně vost, to bylo úplně neuvěřitelné. Tady když si člověk něco dal, tady za náma Waldstein, tak kolem něj lítalo tak 5-7 vost pořád. Jako. Hroška si dá páreček do hlíku.